Hola, hola, compañeros, drazí příslušníci. Máme tady další testovací verzi Company of Heroes 3. A obávám se, že v tomhletom případě, oproti těm předchozím, vám musím říct, že poprvé budou styčeny rudé prapory a budou zvonět sirény, nebo křičet sirény, kvičet sirény, protože začíná nám ta hra prokazovat to, že patří společnosti Sega. Co to sakra znamená? No, pojďme se na to podívat velmi jednoduše, velmi rychle. Toto je Company of Heroes 3 Mission Alpha, která nám poprvé prezentuje africkou kampaň za Deutsches Afrika Korps, která bude ve hře současně s italskou kampaní za spojence. První věc, která by vás asi měla zajímat, je, že vývojáři se rozhodli plně odhalit datum vydání, kterým bude listopad letošního roku. Což si říkáte, OK? To jsme si tak jako říkali, že to letos vyjde, a listopad je měsíc před koncem roku, jo, proč ne, to může být. No, až uvidíte, jak moc potřebuje hra dodělat, tak optimističtí nebudete. Dále, a to je ta plně Sega věc, máme dostupné předobjednávky, ano, máme digitální prémiovou edici a digitální standardní edici, a už tady vidíme, co hra bude obsahovat v samotným releaseu a jak moc Sega do toho bude pumpovat ty nechválně známé mechaniky z Company of Heroes 2, jako jsou třeba skiny. A cena vás určitě bude zajímat taky, protože Sega se rozhodla, že tuhle hru nacení nad standard AAA her, kdy má standardně stát $60, čili 50 euro, jak to vždycky na Steamu bývá. Standardní edice Company of Heroes 3, digitální, má stát 60 euro, a digitální prémiová edice má stát 80 euro. Rozdíly si řekneme teďka. Digitální launch edice, čili ta standardní, ta základní hra pro ty plebejce, jak říká Sega, bude obsahovat samotnou hru Company of Heroes 3, DLCčko Devil's Brigade, která bude obsahovat 4 skin packy, jedny pro US Riflemany, jeden pro Hellcat, Heavy Chichi Battalion, pro US Scouty a pro Greyhounda. Všechny skiny mají na sobě mimochodem nálepku Legendary, takže bude tady ve hře řešená kvalita, jako rarita skinů. Už tam cítíte to MMOčko? Já bohužel taky. Dále k tomu dostanete titul Pionýr hry jako průkopník a ohraničení vašeho profilového obrázku, opět legendárního statu. Toto dostanete za předobjednávku a samozřejmě zdravý hráč, který má rád svoje hobby a chce držet nějaké standardy, si hry nepředobjednává. Co dostanete navíc, když si připlatíte těch 10 euro? Hra vám automaticky usliboje, a to je mimochodem další rudej prapor, v roce 2023 první datadisk do hry, takže jak to tady vidíte, hru chtějí vypustit v listopadu 2022 a už vědí, že v roce 2023 přijde datadisk číslo 1, a to číslo zvýrazňují, takže nebude jenom jeden. A teorie je, že to bude samostatná italská frakce, protože v tomhletom demu, v tomhletom alfa demu, jsme si mohli vyzkoušet pouze 2 italské jednotky, které jsou součástí Deutsches Afrika Korps, nebo prostě Dakáčů. Dále ke všem skinům, co dostanete v předobjednávce standardní verze, dostanete ještě takzvaný Premium DLC Pack, což je prémiová kosmetika pro velitelství Američanů, legendární kvalita, prémiová kosmetika Victory Pointu pro Američany, nebo pro všechny frakce dokonce je tady psáno, a prémiový skin na US M4 Sherman. Yeah. Titul Pionýr a profilové ohraničení zůstává stejné, takže ja. Sega jede full on se svojí DLC politiku a se svými vyměšťováky a já s tím vůbec nekamarádím, protože se mi to úplně nelíbí, že v takhle silně nedodělané verzi, která teda, jestli má víc v listopadu, tak hodně štěstí. Máme 7. měsíc, listopad je 11. měsíc, nevím, jak starý je ten build, co hrajeme na tomhle tom demo, který končí mimochodem 19. července, takže i po shlédnutí tohoto videa si to můžete zkusit, protože ta jediná mise, co v tom je, a k tomu se teďka musím dostat, má nějakých 40 minut, když se hodně snažíte, Bobby to zahrál za nějakých 30, mi říkal. Tohleto je zatím nejmenší kousíček hry, co nám Relic dal po předchozích prezentacích. Vzpomeňme si, že první prezentace, plně hratelná, co Company of Heroes 3 měla, byla ta dynamická kampaň se světovou mapou, konkrétně s mapou Itálie, kde jste za spojence, konkrétně Brity, Američany a Indy, útočili na domácí, na osu, čili Němce a Italy, na mapě Monte Cassino, což byla finální bitva, která ve hře bohužel nebyla zakomponovaná správně, ale mohli jste do toho naházet opravdu hodně hodin a plně si užít tu strategickou část a tu taktickou část, což bylo super. Druhá prezentace, která přišla o snad půl roku později,
byl test multiplayeru, kde jsme se vyblbili v multiplayeru a taktéž jsme do toho naházali pěkných pár hodin, protože jsme mohli hrát skirmiše, multiplayery a poprvé byli vyzkoušitelní Němci v této druhé verzi. No a teďka v třetí verzi máme jednu kratičkou, byť dobře naskriptovanou, dobře vypadající, byť sice pořád ještě trošku do očí pálící, protože neumíme s barvičkama asi, misi součást výřez kampaně Němců Deutsche Afrika Korps v severní Africe. Čili když si to srovnáme, hra je nyní nejblíže ke svému releaseu, ale máme zatím nejmenší kus obsahu odhalený. Je to trošičku obávané a samotná mise vám taky moc možností nedává, pouze postupovat. Vaše základna je předem vystavěná, potom co zahrajete úvodní segment o průlomu proti Angličanům a pak už hrajete v podstatě jenom po takový pololineární trase, kdy vám hra říká, OK, tohle udělejte pro optimální postup, takhle se hraje Deutsche Afrika Korps, tohle jsou vaše nové jednotky, Panzer 3 Ječko, Leichte Infanterie Geschütz, což je výtočná protipěchotní dělostřelecká jednotka, kterou jsme hrozně rádi používali ve hrách, jako je Blitzkrieg, nebo v Man of Warech, v modech hlavně, Gates of Hell má taky mimochodem. Můžete si libovolně postavit některé jednotky, ale většinou je budete mít odhyb přidělený. Ukážete si, jak funguje vyprošťovák, který jsem neskutečně exploitoval v té multiplayerové betě za anglický Royal Engineers, který dokázali oživit v podstatě každou jednotku na bitevním poli a přidat ji pod vaši kontrolu. Vyzkoušel jsem si dvě italské jednotky, která hra nabídla, sice Gruppo Guastatori, což jsou italský parašutistický ženisti, který jsou tady stvárněný teda hodně steampunkově, nevím proč jim dali tmavý plnokabátový uniformy s plynovýma maskama, vypadají strašivo proti ostatním jednotkám tady. A Karo M6, tančík s automatickým kanonem Breda, který moc dobře znáte z Enlisted. Ano, je to ten samý kanon, co je na Autoblindě 41. Ale může to vyměnit za plamenomet, který je, řekl bych upřímně, nejlepší ze všech Company of Heroes a nepřítele kompletně zahalí ve svém plamenu. Violence. Jinak je to ale čistě standardní. Vaše řadová pěchota jsou panzergrenadíři za Deutsche Afrika Korps, který mají unikátní schopnosti spravovat vaše vozidla pomaleji než inženýři v poli, takže nemusíte nezbytně se svojí obrněnou kolonou tahat ženisty, pionýry. Protože panzergrenadíři to jsou schopni zajistit sami. A samozřejmě umí bojovat proti tankům svými vržnými granáty. Stillhand granáty klasické jsou přítomné taktéž. V pěchotě dostáváte MG34, který teda chybí model, je to model MG42, ale to se dalo čekat. Ale to je věc, na kterou právě musím upozornit v tomhle tom demu. Na to, že hra má vyjít v podstatě za chvilku, se spoustu vozidlům netočí kola, netočí pásy, spousta modelů chybí, spousta textu, psaného textu chybí. Britové používají bazooky M9, jsem si všiml, ty, co používáte v Call of Duty United Offensive, tou pokročilou optikou, ne ty zjednodušený M1 bazooky, který znají většina lidí. Chudáci nákladňáci Opel Blitz jsou některý bez zvuku. Chudák Karo M6 nemá zvuk motoru, ale aspoň toho kanonu a kulometu, když nic jinýho. A plamenometu samozřejmě. Vaše air supporty taktéž jsou dodělané. Máte štuku, která lítá strafing runem, která nemá dodělaný animace. A pak máte štuka assault, který stojí daleko víc, který vyloženě na sobě má popisek, že to je placeholder na v podstatě opakované nálety bombardéry štuka. OK, no ale proč? Stanovili jste cenu své hry, chcete, aby si to lidi kupovali a dali jste jim to ve stavu, kdy potřebujete alespoň ještě rok na dodělání, ne pár měsíců. Nelíbí se mi to, Františko. Na druhou stranu, ty jednotky, které jsou hotové, jako třeba ten Štuk 3 nebo ta Panzer 3, co ve hře máte, fungují suprově. Můžete jim dát externí kulomety, můžete používat k průlomu, štuky můžou dělat close support výstřel, který doslova rozmetá nepřátelský lehký jednotky před ním. Panzer je skvělej, univerzální, no podle pravidel hry funguje dokonce jako main battle tank, protože Company of Heroes, no co si budeme, je to Warhammer ve skinu druhý světový, protože jo, bylo to první Company of Heroes postavený na Dawn of Waru. Můžete pomocí ženistů tradičně používat remote control výbuštiny. Ta specialita, kterou mají Guastatori italský, je, že jejich výbuštiny jsou skrytý jako nenápadný bedny a la Solid Snake, takže teoreticky by to mohlo v multiplayeru implikovat, že můžete dělat nástrahy na nepřítele skrytou bombou, ale já uvidíme, jak to dopadne. Britové tady prezentují svoje tanky Crusader, tanky Matilda, Stuarty, který mají daný od Američanů. Dvou liberky jako statický, ale ručně přesouvatelný děla, což je cool. Vy si tady využijete Flak 36 jako statickou obranu, která je samozřejmě nejsilnější a v multiplayeru jsem ji používal taktéž, takže technicky za to pro Company of Heroes není nová. Ani pro trojku teda.
co jsem tak okem lítal po Desert Rats, neboli vaším protivníku proti britskému Commonwealthu, tak jsem viděl pobíhat standardní Angličany, Foot Guards, Gurkové tady byli a myslím, že jsem zahlídnul i Australáky a Novozélandiáky, což je všechno super. Tahle bitva, kterou hrajete v této kampani, konkrétně v tomhle demu se odehrává poblíž Bengází, takže by to jakž takž mělo zapadat ta přítomnost těch jednotek. Ale jinak jsem byl trošku v obavách. UIčko ještě nevypadá moc hezky, zase si s tím trošičku pohráli, zase vypadá trošičku jinak, ale pořád je to takový interface, jako by to bylo na objednávku a není podle mě dostatečně stylizovaný k tomu, že hra se odehrává v druhé světové válce. Jo, některé tlačítka připomínají Hearts of Iron, konkrétně vpravo dole, ale indikátory manpoweru, munice, paliva, populačky, ikony jednotek, minimapa, všechno to ještě vypadá hodně moderně, zejména náhledová okýnka jednotek vypadají hodně stylizovány do spíš takový futuristický strategie než druhý světový války, ale nevím, to je asi jenom můj osobní problém, že ten art styl prostě není takovej, jako byl v předchozích Company of Heroes, kdy to mělo ten železitej, panelovej, řekněme až enigmatický vzhled, jako kdyby to byl psací stroj. To se mi v druhoválečných hrách líbí, když vaše UIčko připomíná psací stroj nebo radiokomunikační zařízení v Douvru. O výstavbě vám bohužel z této třetí demo verze nic říct nemůžu, protože v podstatě můžete kopat jenom jednoduché opevnění, zajišťovat jednotlivý body. Hra vám ukáže, že můžete postavit špitál na kontrolním bodu, ale pouze v jednom místě předdefinovaném, takže nevím, jestli to budete moct jako Deutsches Afrika Korps na resource spotech dělat, jak se vám zachce, protože jsem regulérně stavěl jenom pouze to, co mi hra dovolila, což bylo na jednom místě sanitéta a na všech zbytech klasický posílení resource pointu, který vám zvýší resource output, tak jak to začalo už v Company of Heroes jedničce. Samozřejmě super, spousta věcí, jak jsem v předchozí době chválil Company of Heroes 3, se přetahuje z Company of Heroes 1, takže sbírání padlejch věcí od nepřátelských jednotek, opravy vozidel v poli, rychlý dynamický přesouvání jednotek, adaptabilita rychlosti přesunu jednotek, to tady všechno je. Slepá podporovací palba, možnost stavět efektivně kde chcete, když vám to hra umožní, to tady stále je, pokud nedostanete že v kampani předdefinovanou základnu, což se dělo až moc ve dvojce. A v multiplayeru jste nemohli stavět, jo? Nikde nic, jenom na předdefinovaných místech, bohužel bylo to tak. Tak, co teda to audiovizuální zpracování? Už jsem to trošičku nakousnul. Ta pouště je velmi sympatická na pohled, víte, že já ve svých hrách mám rád svoje pouště, nejoblíbenější lokace Diabla 2 je Ludgolain a okolí. Každopádně saturizace je ještě trošičku ostrá na moje barvoslepý oko a přijde mi to, že gamma a brightness jsou příliš vysoký. Poušť není stereotypně palčící žlutí světlo do očí. It is not. Poušť překvapivě je relativně barevná záležitost, když víte kam koukat, a to říká barvoslepý člověk, lad it fucking da. Dále už jsem zmínil, že spousta vozidlům chybí animace, to je věc, která mě právě děsí, že nebudou připraveny na ten listopadový release, protože to je věc, která se musí pořádně testovat a věnovat tomu dost času, aby lidi prostě nedostali nefunkční projekt, za který zaplatí větší než standardní prachy za hry, takže to není fajné. Jsou tady zajímavé glitche v případě oplů blicu, který se chovají jako half-tracky, otáčejí se třeba na místě a občas jsou úplně hluchoněmí. Dále některé damage textury vozidel jsou až přehnaně brutální, jeden z mých oplů bliců schytal nějaký drobný damage od pár kulometů, ale samotný vozidlo vypadalo, jako bylo totálně roztrhaný na hadry, jako by ho sežrala a vyplivla Godzilla. Což nevím, jestli je ve hře záměr, aby byly takhle snadno v multiplayeru identifikovatelný poškozený vozidla, ale tohle už bylo fakt jako trošku moc. To je po těch pár výstřech v sobě měl tankový díry, ohořelou plachtu, prostě, o můj bože, co se ti stalo, Franci? Co se týče dubbingu, tak je to tak, jak jsem čekal a pokračuje se v tím v Company of Heroes tradici. Němci mají anglický dubbing od německých herců, takže jako co řeknou německy, zní německy, ale v drtivé většině mluví angličtinou s německým přízvukem, což mi tolik nevadí, ale jako člověk, který jo, preferuje hry jako třeba Call to Arms, kde se alespoň v základní interakci mluví německy, tak ten immersion to pro spousta fanoušků historie rozbije a zatím hra nenabízí možnost přepnout se do takzvaných nativních hlasů, že jo, kdyby Gurchové mluvili po svým, Angláni mluvili po svým, Němci mluvili po svým a tak dále a tak dále. Bývávaly mody do předchozích Company of Heroes, který to udělali, konkrétně Blitzkrieg mod třeba do Company of Heroes 1 to dělal krásně, kdy všichni mluvili svým nativním jazykem. Uvidíme, jestli mod podpora do tohohle přijde, ale spíš zastávám slovo ne, protože na rozdíl od ostatních Sega her jako třeba Total War,
Mod podpora pro Company of Heroes 2 byla katastrofálně slabá a nešlo s tím moc dělat. Co se týče obtížnosti samotné kampaně, nemají nastavitelnou v této demo verzi, takže to bylo všechno až prekérně jednoduché. Myslím, že za celou hru jsem nestratil výjima jedné jednotky, když jsem byl přepadený. Přišel jsem právě o svoje Leichte Infanteriegeschütz, potom co na něj vyjeli 4 britské tanky, takže to v podstatě zachránit nešlo. Ale jinak vás ta hra vůbec nepomůčí. Je to opravdu vertikální slice, technologický demo toho, jak má vypadat ta africká kampaň. A hej, jestli budou ostatní mise kvality týhle, tak se vůbec zlobit nebudu. Tohle káže dobrý singleplayerový zážitek. Bohužel není uhlazený, není učesaný, není umytý a trošičku smrdí. A to je asi to největší poselství, co bych vám chtěl říct po týhle alfa verzi té severoafrické kampaně za Dakáče. Poprvé nemám 100%, nebo takhle, poprvé nemám převážně pozitivní pohled na to, co nám Relic ukazuje. V předchozích dvou případech jsem byl nadšený. Z multiplayeru jasně crashoval, to bylo to nestabilní, věděli jsme tady, říkáme, času mají dost. V té předchozí verzi na té dynamické mapě a v té britské kampani, spojenecké kampani, abych to řekl správně, jsme říkali, tam je času dost, a hele, jak to dobře funguje, to ujíčko se předělá, to je to nejkratší na vývoj, no ale teď jsme doslova release za dveřmi a máme tady něco, co se posunulo, jasně, běží to trošičku líp, neškube se to jako ty předchozí verze, nekrešlo mi to, ale jaký to test je, když jsem to opravdu po 40 minutách odinstaloval, protože není tam co dál dělat a nebudu jim dělat neplacenýho testra. Je to takový hodně chudý oproti těm předchozím testovacím verzím, který nám opravdu říkali, hele, Relic to s náma teďka myslí fakt dobře. Mluvej s náma na videu, chtěj udělat tu nejlepší hru pro fanoušky Company of Heroes, co my chceme. Super, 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 jdem do toho. První alfa super, druhá alfa super. Mají tunu feedbacku z anket, který nám poskytnuli a dostupná je i po týhle stý. Takže vědí, co hráči a fanoušci Company of Heroes chtějí. Ale teďka to je takový, že se přesunuli do ústraní a něco si tam žužlají pod knírem a vůbec se mi to nezdá. Samozřejmě, tato alfa verze byla i doprovázena několika velmi inteligenčně podřadnými článkami od herních urinalistů, čili těch lidí, co hry nehrají, že je strašně kontroverzní a nevkusné si dovolit v roce 2022 mít ve své hře kampaň za ty špatný v druhé světové válce, protože samozřejmě moc dobře víme, že herní novináři jsou ta nejvyšší morální autorita, akorát že vůbec. Já jsem pro jedno rád, že zase dostaneme kampaň za tu druhou stranu, i když Relic bohužel zase někde vyšel a řekl, že nebudou z Erwina Rommela dělat toho gentlemanského generála, jak ho všichni znají, a no, obávám se, že v té kampani budeme mít nějakou nepěknost typu, no, sice hrajete za Němce, ale uděláme vás, abyste se cítili viny za to, co děláte, uděláme z vás prostě ty špatný a tak, neobjektivně špatný, nepodložený špatný. Toho se trošičku bojím. V té mise, co jsme prezentovali, to byla čistě vojenská operace, profesionální. Dubbing byl minimální, co se týče mission narrationu, mluvil k vám nějaký Feldwebel, jeho už ještě neznáme, protože se ještě nestal charakterem, takže tady nic takového nehrozilo, ta operace proběhla profesionálně, strategicko-takticky, takže k tomu nemám jako výhrady. Ale budeme obezřetní, aby z té Deutsche kampaně nebyl nějaký šílený bordel. A samozřejmě zajímalo by mě, jak bude vypadat ta Overworld taktická tahová mapa k té Africe. A jestli bude možnost hrát za druhou stranu, ve obou případech kampaní, protože by to bylo cool, protože sami to nazvali dynamickou kampaní, takže čekám, že třeba v multiplayeru, ale to už slintám, protože to podložení není, by se dalo hrát nějaký velký tažení právě v případě jeden versus jeden hráč za každou tu jinou stranu a posouvat si ty jednotky současně a plnit si ty bitvy podle toho, jak to dopadne. To by bylo docela cool. Každopádně tohle je všechno, co bych vám řekl k téhleté verzi Company of Heroes 3 Mission Alpha. Priority jsou dostupné, plně vás snažím chránit před špatným ekonomickým rozhodnutím, nepředobjednávejte si žádné hry a už vůbec ne ty, který styčují rudé prapory a začínají vypadat, řekněme, obávačně, co se týče samotného kontentu a nedodělků. Já si strašně moc přeju, aby to bylo to nejlepší Company of Heroes vůbec, což bylo našlápnuto silně ze začátku z mých dojmů, ale teďka už to vypadá, že buď někomu dochází dech, nebo se v Sega vydal nějaký rozkaz, že se na to půjde jinak. A to mě trošičku děsí. Každopádně,
Tady to máte. Můžete si to ještě zkusit do úterka 19.7. Toto je Copper Heroes 3 Mission Alpha. Všichni, co jste v předchozích alfa verzí participovali, to můžete automaticky nainstalovat přímo ve Steamu. To už máte, tak jak jsem to udělal já, jenom klik a stáhnout pár desítek gigabajtů a máte to. Nebo se tam hold musíte dostat přes formulář, který je přímo na Company of Heroes stránkách. Tak jo, tohle je všechno. Nyní uvidíte zeď slávy těch, kteří Tartaruská podporují na Patreonu a Piky. A ještě navíc zmíním ty, co jsou YouTube membři na tomto hlavním kanále. Všichni tři totiž bez ohledu na to, kolik dávají, dostávají všechna videa, včetně tohoto s předstihem oproti široké veřejnosti. A ti, co na Piky a Patreonu si vybírají svoje reward tiery od $5 vejš, mají možnost získávat dárečky, 3D tisknuté placky, vlastně nastavitelné doktegy a tak dále. Samozřejmě můžete dávat jednorázový super chat, jakožto finanční ohodnocení této tvorby, což já potřebuju, protože z toho ten kanál žije. A uvidíme se u dalších produkcí, drazí příslušníci. Toto je léto. Jakoby se mi na zahradě prohnal ten Afrika Korps. Tak jo, zeď slávy, šalom!